Takže čau ty lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního videa, ve kterém bude kapku kratší a ukážeme si v něm, co jsem dělal za kamerou. Omluvte prosím tuhle texturu, doufám, že v tomhle videu ta textura nebude potřeba. A teď tohle. Podvodní tunel jsem tady postavil. Podívejte se sami, je to pěkně dlouhý, vede to pod celou řekou a no a lidi, já to teďka střihnu a hned se uvidíme u další změny. Tohle je další změna. Jak můžete vidět, dostal jsem další patro našeho domu. Nebojte se, v příštím videu bude už ta grafika trochu lepší, všechno se spraví. Jenom tady můžete letmo vidět druhý patro, v podstatě už třetí, protože máme jedno dolní, jedno tady ve středu. Jo, teď jste to mohli slyšet, to je... Tak, tady máme Dodge. Jo, ochočil jsem si Dodge. Jo, tady vidíte tu světlou čáru, to je žebřík. Já po něm vylezu, dívejte. Já tady nic moc nemám, jenom tady mapu položenou na zdi. Jo. A hnedka se přesuneme k dalším. K další změně. A to ani nemusím střídat, protože tahle změna je sice zatím nedokončená, ale je to most. Most přes tuhle řeku. Sice máme podchod, ale potom, kdybychom si chtěli užít něco rybaření třeba později, tak máme tam most. Natáčím zatím sice jen 2 minuty, ale lidi, tohle to byla jenom taková malá ukázka, takže doufám, že se tyhle ty změny všem líbí. Nemůžu říkat, že se vám tohle video líbilo. Jo, to je další změna. Já mám tohle. Těžil jsem taky za kamerou a udělal jsem si tohle. Je to pěkně drsný. Takže pokud se vám tyhle změny líbí, dejte like, sdílejte, komentujte, dejte odběr, zvoneček, ať vám neuteče žádné jiné video. Takže prozatím se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau, čau, čau. Čau.